Hradec Králové a Teplice se v minulé sezóně utkali celkem čtyřikrát. Dvakrát to bylo v základní části a dvakrát pak v play-off o konferenční ligu. Všechny čtyři zápasy dokázali vyhrát v otroci a po těch dnešních 90 minutách se dá s jistotou říct, že na Teplice našli recept. Když oba celky vstupovaly na hradecký pažit dosud naposledy, byla z toho výhra domácích 2-0. V otroci navíc se skláři neprohráli 4 duely v řadě a pravou nohou chtěli vykročit i do nového ročníku šance ligy. Jako první však zahrozili Teplice po čtvrt hodině hry. Cikalo poslal dobrý centr do 16, kde se nejvýše vyšplhal Něnk, ačkoliv trekl do míče solidní silou, balon uprostřed branky spacifikoval Zadražil. Chtěli bychom vám ukázat více z první půle, ale opravdu nebylo co. Do Šaten se šlo za stavu 0-0. Ani ve druhé půli se týmy k brance příliš nedostávaly. A tak to zkusil Bílek z půlky hřiště. Pokus to nebyl zlý, ale Zadražil stihl včas zacouvat do své kysny. S úderem 70. minuty znovu zahrozili Severočeši. Po centru na zadní tyč přeskočil Čmelíka Harušťák. K usměrnění míče do branky se prodíral ještě Horský, avšak chyběla razance a Zadražil tak míč uklidnil ve svých rukavicích. Řekli byste si, že po takto kopnutém rohu nemůže padnout gól? Jak by pravil klasik, akorát že vůbec. Ke střele se totiž dostal Žigmund a Filip Čihák si nešťastně srazil míč do vlastní sítě. Jenže pozor, tenhle duel byl opravdu tak trochu panoptikem. Trubačův roh prošel zkoumáním UVARu, který odhalil dvojí hraní. Míče se teplický fotbalista dotkl dvakrát po sobě a branka tak nemohla platit. No jak už to tak bývá, Hradec vstal z mrtvých a sebral si 3 body. K dalekonosnému zakončení se odhodlal stoper Karel Spáčil, který dost možná k udivení všech královéhradeckých fanoušků vystřelil otrokům 3 body. Překvapivý hrdina vsítil svou 4. branku v šance lize a zpříjemnil tak Hradci nedělní večer. Hradec v infarktovém závěru potvrdil, že se mu proti Teplicím daří a vyhrál po 5. v řadě. Pane Horejši, zkuste mi popsat aktuálně, co teď prožíváte, protože to bylo nahoru dolů neskutečné momenty posledních minut. Emoce, no, to je to, co je na tom fotbale, to krásný, my dneska prožíváme ty krásné emoce, jo. Samozřejmě v 90. minutě dostaneme gól, takže prostě hlavy dole a pak nakonec se to otočí a zaplať pámu, to Carlos dneska takhle krásně trefil, takže dneska se to přiklonilo prostě k nám, no, já jsem za to rád a klukům určitě musíme poděkovat, no. Je mi líto kluku strašně, protože tomu vítězství jsme měli blízko, ale tohle jsem ještě nezažil. Začali jste slavit logicky ten gól, který jste dali. Věděl jste o tom, že tam mohlo dojít k něčemu jako k dvojdoteku? Ne, já vůbec nebudu se vyjadřovat, absolutně, jsou to nesmysly, jsou to šílenství. Hektický závěr utkání přinesl hrdinu, který se jmenuje Karel Spáčil. Jeho branka nakonec znamená vítězství Hradce Králové na Teplicemi 1-0. Adam Vlkanova nastoupil v lize za otroky poprvé od 28. srpna roku 2022. Hradec Králové využil poprvé v historii české nejvyšší soutěže 4. okno pro střídání v moment, kdy se zranil Petr Kodeš. A Teplice postavili do základní sestavy 5 hráčů ve věku mezi 21 a 23 lety.